Já vás vítám opět na svém kanálu. Já jsem Cornélie pro ty, kteří by mě ještě neznali. A vítejte u dalšího, posledního, závěrečného výkladu karet a pro jednotlivá znamení. Blížíme se do velkého grand finále tohoto roku a já jsem si řekla, že bychom společně mohli kouknout na poslední energie tohoto velmi poučného, náročného roku, a který se podepsal a na nás všech. A není lepší týden jako tento poslední týden, abychom završili a naši pouť tímto rokem a vstoupili do roku nového. Blíží se taková velmi důležitá událost a to je úplněk a ve znamení raka. Máme velkou příležitost právě v posledním týdnu roku 2020 a něčeho se zbavit, něco nechat skutečně jít a jít s takovým čistým štítem právě do ledna 2020. Tak se společně koukneme na to, co si pro nás připravili, jaké zprávy dostaneme. Pro někoho to může být rada, pro někoho to může být věžba, pro někoho možná jenom slova útěchy, ale ať to je, jak to je. Doufám, že si každý v tomhle najde alespoň trochu a pokud s vámi zprávy nebo výklad nebude rezonovat, tak to nechte být, možná příště. Tak jo, pojďme se teda společně kouknout na jednotlivá znamení. Tak půjdeme na znamení berana. Berani a závěr roku 2020. Tak. Pro vás, berani, jsem vytáhla kartu ďábla. Máte skvělou příležitost se v posledním týdnu a roku 2020 zbavit všeho toxického. Popřemýšlet nad tím, kde jste možná věnovali velkou část své energie a kde se vám nevracela. Můžete se rozloučit s toxickými lidmi z vašeho života, ať už s nějakým toxickým partnerem, nebo s partnerem, nebo obecně s lidmi, kteří, řekněme, neprospívají vašemu osobnímu růstu, ale ani vaší vlastní energii. Je to skvělý čas pro vás, berani, abyste pustili něco z vašeho života, co už dávno neslouží, a řekněme, vyššímu záměru. A můžete se zbavit nějakého zlozvyku, můžete se zbavit, řekněme, i takové té vaší vlastnosti, možná se až příliš o někoho starat, nebo přebírat až přílišnou jakoby zodpovědnost. Takže pro vás velmi skvělý čas a řekněme něco ve vašem životě ukončit, to, co je pro vás toxické, to, co pro vás není a vibračně vysoko a to, kde se vám ty energie, řekněme, nevrací. Je to i skvělý čas pro vás, berani, abyste se odpoutali od toho, co vás skutečně tahá dolů. Jak říkám, pro někoho to může být vztah, pro někoho to může být člen rodiny, pro někoho to může být vlastní myšlení na různé události nebo na konkrétní lidi nebo na vaši situaci. Ale jak říkám, máte skvělý čas přetrhat určitá pouta, ať už sami ze sebou s vlastním myšlením nebo s konkrétními lidmi nebo s konkrétní situací, která už pro vás jakoby není prospěšná. Protože tato energie může potom přinést, řekněme, silné energie, kdy se to hodně může podepsat na vašem zdraví, protože ta energie je příliš, řekněme, vydávaná špatným směrem. To znamená dávat si pozor na oblast zad a oblast kostí a bolesti a právě pohybového aparátu a nedělat nic, řekněme, v extrémech, ale jít do nějaké určité moderace. A to i v rámci chování nebo přístupu k dané situaci nebo k danému problému. A nebýt v takové té toxicitě, ale spíše vzít to do nějaké moderace a přistupovat k tomu jakoby s lehčím srdcem nebo s lehčím odpuštěním nebo
a s takovou tolerancí něco pochopit, ale nezůstávala bych v této energii. Vaše poselství andělů, jakou máme zprávičku pro znamení Berana. Tak. Máme tady Grace a Antoinetu. A tato zpráva říká: danou situaci pomůžete uzdravit, když se vcítíte do stanoviska druhých. Jak říkám, nebýt v této energii posedlosti, obsese, toxického chování nebo toxického myšlení nebo cokoliv, co je opravdu v nadmíru. Zkuste se vcítit do pozice možná těch daných lidí, jak se možná cítí, proč a se chovají tak, jak se chovají, a zbavte se nějakých negativních myšlenek. Ale jednejte spíš opravdu v té moderaci, s takovým jako pochopením, odpuštěním. Ale vyhněte se, řekněme, výčitkám, vyhněte se, řekněme, boji o moc. Protože pro mě tato karta vždycky předznamenává, že je to jako když dva lidi opravdu tahají pro vás a nikdo nechce ustoupit. A přitom vlastně jsou unavení oba. A nebo v té dané situaci vlastně nikdo není vítěz. Cítění a pochopení, to vám hodně pomůže, řekněme, udělat nějaký kompromis a nebo vytěžit z této situace nějaký pozitivnější výsledek. Tak. Půjdeme na znamení Býka. Vypadla sama. Tak máme tady devítku holí. A co mi tato karta říká? Tato karta mi říká, že pro vás je to hodně taková jako energie, kdy se můžete cítit skutečně vyčerpaní. A můžete být příliš silní a nepřiznat si určité vaše slabosti anebo slabosti těch druhých. Pro mě ta energie předznamenává jakoby sílu té komunikace a dokázat si s těmi lidmi skutečně popovídat, nepoukazovat, řekněme, na takové chyby těch ostatních a zaměřit se právě na vztahy, které máte, řekněme, s vašimi nejbližšími. Může to být v rámci rodiny, může to být v rámci vašich přátel nebo opravdu takových těch nejbližších vašich lidí, a kteří jsou s vámi v dennodenním kontaktu. A tady je cílem, řekněme, s touto energií a mluvit otevřeně a o věcech, které nejsou zrovna úplně příjemné, ale pomohou vám v rámci, řekněme, této otevřenosti, pomohou vás přiblížit k těmto lidem. Ale vyhněte se nějaké kritice, vyhněte se, řekněme, nějakého pocitu, že jste ublížení, tak musíte, řekněme, ublížit slovem. Každý máme úplně jinou perspektivu na danou věc. Takže vyhněte se nějakým skutečným jakoby nedorozuměním nebo konfliktům, anebo jenom spíše nepochopením toho, jak druhý člověk dokáže třeba uvažovat, reagovat nebo komunikovat. Cílem je, řekněme, pochopit stanovisko toho druhého člověka. A dávala bych si s touhle energií pozor, abyste nedělali věci taktéž jako berani a v nějakém excesu nebo v nějakém extrému, protože vás to tady může jakoby skolit.
může tady přijít nějaká viróza, a může tady být nedostatečný odpočinek, a málo odpočinku, málo času jakoby na relaxaci. Takže i s touhle kartou bych doporučila, abyste si dopřáli nějaký odpočinek a dokázali, řekněme, přijmout komunikace nebo nastavení toho druhého člověka, když se nestotožňuje s tím vaším přesvědčením nebo s vaším způsobem komunikace. Vaše karta je Rea, krásná karta, a karta říká, právě teď je pro vaše blaho, klid mysli i duchovní vývoj. Velice důležitá je yoga nebo jiný druh cvičení. Tohle vám říká tato karta ve své podstatě, abyste skutečně sklidnili vaši vlastní mysl, našli si klid pro nějakou meditaci, klid, odpočinek, tiché místo. Protože, jak říkám, může tady na vás spadnout opravdu nějaký nával stresu, můžete být tady podráždění, můžete tady, řekněme, být vyčerpaní a může se to hodně odrážet. Může se to hodně odrážet, řekněme, na tom vašem zdraví nebo na způsobu právě komunikace s těmi druhými lidmi. Můžete být tento týden více jakoby iritovaní nebo podráždění. Takže než něco vyslovíte, snažte se skutečně dýchat a přemýšlet a řekněme nad nastavením toho druhého člověka, protože ne všechno, co je psáno, ne co je vysloveno, je tak i jakoby míněno. Takže neberte si příliš ty věci, řekněme osobně, a zhluboka dýchat. Tak půjdeme na blížence. Tak já jsem vám vytáhla vaši osobní kartu a karta zamilování je už se spojena právě se znamením blížence. Takže si vytáhneme ještě jednu kartu. Tak. A máme tady šestku pohárů. Pro vás blíženci je tady jako hodně zásadní s těmito energiemi. Pustit se nějaké minulosti, pustit se starého nastavení, které máte vůči vašim minulým vztahům, vůči vlastní minulosti, které vás, řekněme, nějakým způsobem blokují k tomu, aby tady došlo k nějaké, řekněme, proměně nebo transformaci. Protože vy jste hodně tady ještě ovlivňováni a vašimi bývalými vztahy a jste ovlivňováni svou vlastní minulostí. Minulost nezměníte. Ale co dokážete skutečně blíženci změnit, je vlastně vaše vlastní energie. Jak dokážete měnit sami sebe. Mě to tady hodně teda se spojuje s vaší sebehodnotou. Absolutně neřešte to, co se vám stalo v minulosti, protože to nemá nic společného s tím, jakou pro svět máte hodnotu, nebo jakou záležitost, nebo jak se vidíte vy samotní na základě vašich, řekněme, neúspěchů v rámci vašich vztahů, nebo neúspěchů, kdy jste nemohli nebo nedokázali srovnat minulost. Mě tady hodně chodí, když se dívám na spodek balíčku karet a tarotu, a tak mi tady chodí, že vy potřebujete zvýšit svoji vlastní sebehodnotu a nezakládat svoji vlastní sebehodnotu na minulých zkušenostech nebo na bývalých vztazích. Pro některé z vás tady může být i, řekněme, něco s hodnotou. Může to být majetek, může to být
řekněme něco, kde jste investovali hodně energie. A teďka bude hodně záležet na tom, jestli se vám to vyplatí, jak energeticky, emocionálně nebo skutečně materiálně. Ale jak říkám, zaměřte se blíženci na svou vlastní sebehodnotu. Vaše minulost neurčuje, kdo jste. Samozřejmě, že určuje, protože vás to jakoby zkušenostmi dělá, kdo jste. Ale vaše hodnota by ve vašich očích měla skutečně růst a nezakládat se právě na tom, jestli minulí lidé neuviděli tu vaši hodnotu nebo neocenili tu vaši hodnotu. Vy stojíte za to a máte navíc a, jak říkám, můžete tady něco řešit s partnerem ohledně financí, o své vlastní sebehodnotě a nebo něco jakoby v tomhle smyslu, ale hodně mi to chodí jakoby k vám. Já jsem vám vytáhla kartu Maja. Maja. A tato karta říká, v tomto období vám pomáhá studium a vzdělávání naplňovat vaše životní poslání. Andělé vás tímto procesem provedou a pomohou vám s ním. A já s touhle kombinací hodně vnímám vaše zkušenosti. A vaše zkušenosti vás dovedly tam, kde jste. A tím, co jste se naučili právě z minulosti, díky vašim vztahům, vám nyní může skutečně pomoct k tomu, abyste do svého života přitáhli přesně tyto skutečnosti, po kterých vy toužíte. I forma nějakého studia, možná astrologie, možná ezoterika, vám pomůžou, řekněme, uvědomit si vaše minulé chování nebo vaše vzorce chování, které vám bránily vidět svou vlastní skutečnou hodnotu. Tak, půjdeme na znamení raka. Tak dobře, vypadla tato karta. A dáme ještě jednu. Tak a vaše karta. Tak. Máme tady královnu holí a máme tady devítku holí. I já tady hodně cítím, že se mi to jakoby zase hodně stáčí jakoby k vám. Můžete se cítit, nebo můžete hodně jakoby zpochybňovat svou vlastní sílu. Vy tady máte jakoby velkou sílu. A z vás vyzařuje neskutečná ženskost, neskutečná mateřskost. Ale mám pocit, že je tady nějaká věc, ve které si skutečně jakoby nevěříte. Možná něco znehodnocuje a řekněme pohled, jakoby něco blokovalo vaši sílu. Možná si v nějakém směru skutečně nevěříte. Ale jak říkám, opět, jak u těch blíženců, tady to nemá nic společného s vámi. Protože tato energie může značit, že někdo má blok vůči vám. Možná jste pro tohle člověka až příliš silnými osobnostmi. Možná vy máte, řekněme, vůči nějaké osobě, řekněme, pocit, že se s touhle osobou, řekněme, nepohnete dál.
Možná se vás tahle osoba bojí, možná se ta osoba bojí vás, nebo bojíte se té konkrétní situace. Ale tady je hodně taková jako energie svítit své skutečné světlo, ať se ty věci dějí, jak se dějí. A protože to nemá jakoby nic společného s vámi, pokud se jedná o nějakou další osobu. Protože já tady hodně jakoby naciťuju právě tyto dvě nezávislé energie, kdy v tom může být ještě jakoby někdo jiný. A vás to může, řekněme, hodně ovlivňovat, jak projevujete svou vlastní vnitřní ženskou sílu. Hodně ženská energie, královna volí. Jak projevujete svou vlastní vnitřní sílu. Určitě bych si s touhle kartou dávala pozor jakoby na nějaké vyčerpání, na nějakou únavu. Protože od Berana až po tady celkem cítím jakoby vyčerpání nebo možná jako únavu. Možná je to nějaká velká spojitost právě s úplňkem, ale jak říkám, cítím, abyste teďka hodně zářili a abyste vlastně se nechali ovlivňovat a řekněme bloky jiných lidí kolem vás nebo bloky v rámci vašich osobních vztahů. Teď je čas, abyste skutečně se zaměřili na své fyzické tělo, jak vypadáte a jak záříte a jakou vlastní vnitřní sílu dokážete projevit a nesoustředovat se tak příliš jakoby na problémy těch ostatních, ale soustřeďte se na sebe. Vy jste důležití. Já jsem vám vytáhla krásnou kartu Mystik. Koukneme se. Pokračujte vpřed, ne pro vás v tuto chvíli. Není žádná odpověď. Očekávajte zázračné řešení. Jak říkám, já z toho tady s touhle kartou cítím, že možná raci kolem vás je nějaká energie blokující. Možná potřebujete nějakou odpověď. A to vás možná háže do takové energie, kdy možná pochybujete sami o sobě. A nebo vás něco skutečně blokuje. Ale jak říkám, tady bych netlačila, pardon, tady bych skutečně netlačila s touto kartou nebo s touto zprávou pro vás. A řekněme, abyste tlačili na ty odpovědi. A protože vás to potom může skutečně zmáhat, snižovat vaši vlastní hodnotu a nebo i oslabovat vaše fyzické tělo. Protože tak, jak moc chcete dostat nějakou odpověď nebo slyšet něco konkrétního. A tahle karta vám ukazuje, že řekněme, ty správné odpovědi přijdou ve správný čas. Teďka je skutečně důležité, raci, abyste se zaměřili na sebe. A nevím proč, cítím to jako vaše fyzické tělo, cítím to jako vaši krásu, a dopřát si nějaký luxus, dopřát si nějakou péči, nějaký odpočinek a na chvíli jakoby zapomenout na určité témata, vztahy, odpovědi a řekněme i jakési lpění na tom dostat nějakého výsledku teď a tady. Tak půjdeme na znamení lva. Máme tady trojku pentaklů a máme tady sedmičku holí. Tak, co tady z toho vnímám? Já mám takový pocit, lvi, že nemáte chuť nebo nebudete mít takovou chuť možná spolupracovat nebo být v jakési společnosti. Přijde mi to... Přijde mi to, pocítím takové jako energie, já chci být jako sám, nebo spíš takové jako energie, nemám chuť být ve velké společnosti lidí. Raději bych, řekněme, byl sám ze sebou a to je pro mě jakoby teďka největší, řekněme, úspěch, a nebo největší relax, nebo největší klid. Hodně prostě z toho naciťuju, nemám chuť prostě se bavit, nemám chuť komunikovat, nemám chuť
řekněme, spolupracovat s tebou, nebo nemám prostě chuť se společensky angažovat. Může to být opravdu skutečně taková ta energie, kdy chcete být jakoby s tím nejbližším okruhem lidí, nebo budete chtít být úplně sami. Ale z téhle energie skutečně navnímávám, že jakoby větší společnost lidí vám nemusí dělat dobře. A pokud budete na nějaké společenské, řekněme, události, nebo budete s nějakou skupinou lidí, můžete se dostat do nějakého konfliktu, možná názorový konflikt, nebo budete ty lidi chtít nějakým způsobem vytlačit, jít brzy spát. Jak říkám, já cítím, nejsem jakoby v příliš moc jakoby v náladě. Tak to jakoby u vás nacítím. Taktéž vnímám, že tady může být může tady být i nějaký jako zdravotní problém, který si vyžaduje nějakou vaši pozornost. Hodně cítím, že něco tady jakoby, že hodně v této energii něco podceňujete, nebo možná nechcete vidět v rámci svého zdravotního stavu, nebo nějaká věc ve vašem životě je jakoby dlouho ignorovaná a vyžaduje si vaši spolupráci, vaši pozornost. Máte si nechat jakoby poradit od někoho zkušeného, nebo někdo, kdo má zkušenosti, někoho, a kdo je, řekněme, ve svém oboru dobrý. Ale jak říkám, před něčím zavíráte lvi oči a tato věc si vyžaduje skutečně vaši pozornost. Nebraňte se tomu, nebojujte a, jak říkám, snažte se nejvíce a teď ty věci, řekněme, řešit. Já jsem vám vybrala Serafínu a přečteme si kartu. Jsem anděl rodin, vaši rodinu čeká šťastná změna nebo nový přírůstek. Wow! Z téhle karty teda mám radost, protože, jak říkám, pokud před něčím skutečně zavíráte oči a potřebujete něco vyřešit zdravotně, a tady se to konkrétně může týkat opravdu neplodnosti nebo možná početí miminka nebo něco spojeného s vaším zdravotním stavem. Jak říkám, při těchto energiích hodně cítím, že před něčím zavíráte oči a vyžaduje si tady něco vaši skutečnou pozornost, radu odborníka. A tyto energie mohou být takové, že jakoby ten výsledek, který vy možná čekáte, nějaké rázné vyřešení nebo něco v tomhle smyslu k vám nepřichází, a tak není k tomu jakoby buď správný čas, nebo chcete to až příliš horlivě. A s touhle energií vnímám, že tyhle věci jsou skutečně k vám na cestě. Ale něco si vyžaduje skutečně vaši pozornost. Potřebujete se s někým skutečně poradit, být více v klidu, být více sami a jakoby načerpat právě tu energii. Ale jak říkám, nezavírejte oči před těmi problémy. Tak, půjdeme na panu. Tak panenky, šestka pohárů a pětka holí. Tak, co já z toho vnímám? A definitivně cítím, pane, že pro vás se tady uzavírá, řekněme, nějaké čištění karmy. A cokoliv jste prožívali, tak tady hodně navnímávám, že tady se pro vás jakoby uzavírá
jakási karmická lekce nebo karmický prostě cyklus. A cítím, že vám tyto poslední energie a roku 2020 mohou přidat k tomu, abyste opustili podobně jako blíženci, abyste opustili vlastně takovou tu vaši minulost, to, co vás a s čím jste museli bojovat. Protože cítím, že těm panám nebo nám panám se vlastně odrážely neustále ty stejné zkoušky nebo neustále, řekněme, problémy, které se táhají jakoby z té minulosti. A jak říkám, já tady s těma dvěma energiema hodně naciťuju, jakoby jste si srovnali minulost, něco jste pochopili, co jste pochopit měli, proto jste byli vpouštěni pořád do těch stejných lekcí. Ale jak říkám, tady je velké pochopení, velké porozumění. Takže pro mnohé pany je tady jakoby konec nějakých problémů z minulosti, ukončení karmického cyklu a posouvání se jakoby novým směrem. Něco jste hodně, pane, pochopili. A to vás zavede, řekněme, na novou cestu. Může to být změna kompletní, ale jak říkám, vy jste tady dokončili nějaký úkol, a se kterým jste se jakoby dlouho prali, nebo museli jste se poprat, ale cítím, že jste to úspěšně zvládli. A možná vás ještě čeká ještě jedna zásadní zkouška, takový poslední test minulosti a potom se můžete skutečně posunout dál. Tak já jsem vám vytáhla Adrianu. Krásná karta. Ještě ukážu. Tak a přečteme si. Vedu vás k odpovědi na vaše modlitby. Poslouchejte prosím a následujte kroky, které vám sděluju prostřednictvím vaší intuice, myšlenek a snů. Jak říkám, vy tady skutečně, pane, dokončujete hodně, hodně, hodně těžké období. A to se opravdu netýká tohle posledního týdne, ale to je možná opravdu dekáda nebo jakoby nějaké jako pro vás završení, kdy opouštíte takovou tu temnou uličku plných nástrah, plných prostě lekcí, plných nezdarů, plného boje, plného překážek, kdy jste opravdu potili krev. A já tady prostě cítím, že pro vás se tady opravdu zakončuje něco karmického. Karmická nějaká lekce plná zkoušek, kde už jakoby, jak říkám, tady mnohé pany pochopili, co měli a vy se vydáváte úplně jinou cestou, a řekněme, která nebude až tak náročná, protože jste pochopili lekce, které jste pochopit měli. Tak půjdeme na váhy. Já se moc omlouvám. Váhy. Váhy, máme tady páže mečů. Au. Máme tady osmičku holí, tak to mě zajímá. A máme tady dvojku a pentaklů. Zajímavé váhy. Vy tady totiž můžete dostat nějakou zprávu, která, řekněme, vás dostane do takové jako pochybnosti, co mám dělat na základě této informace. A jak říkám, je tady jakoby velká výměna komunikace. Jak říkám, pro některé z vás tahle zpráva může být jakoby překvapivá, nepříjemná, která vás jako může zaskočit. A nebo může ve vás budit takovou jako pochybnost, co teďka jako mám dělat, nebo jak s tím jakoby naložit. A hodně cítím, že ta zpráva může přijít z ciziny. Tahle zpráva pro vás bude jakoby zásadní. Ale jak říkám,
nějaká zpráva, nějaká informace k vám přijde velmi rychle a na této zprávě bude hodně jakoby záležet a na této zprávě bude hodně záležet a jak vy k ní budete přistupovat. Protože můžete dostat i, řekněme, nějakou nabídku a vy se budete muset, řekněme, rozhodnout nebo zvážit to, co vám tady bude, řekněme, nabízeno. Může to být v rámci práce, může to být, řekněme, v rámci nějaké zásadní situace, možná na kterou čekáte, ale to, co je vlastně tady z této energie asi nejhlavnější, je to, že... Já se moc omlouvám. To, co je tady nejhlavnější, je to, že vy si s touhle informací jakoby nebudete vědět rady. Jak říkám, tu nejzásadnější energii, kterou cítím, je teď nevím, jak se rozhodnout, nebo nevím, jak s tímhle prostě naložit. A může tady být i nějaký nátlak na vás, abyste se rozhodli rychle, nebo že se na něco čeká, ale pro vás je to hodně zásadní v tom, že já v tom jakoby cítím, i když je to nějaká překvapivá zpráva, že vy si můžete tou zprávou, řekněme, nějak ulevit, nějak, řekněme, i polepšit. Takže hodně se to bude jakoby odvíjet na vaší rozhodnosti, jak dokážete rychle reagovat, nebo jak se dokážete, řekněme, rozhodnout. Ale jak říkám, váhy, čekejte nějaké zprávy, které se budou týkat nějakého rozhodnutí a bude se čekat jenom na vás, jak vy se k této informaci postavíte, nebo jak se rozhodnete. Ta zpráva může přijít od nějaké mladší osoby. Nebo i vy, váhy, můžete čekat na zprávu od nějaké mladší osoby. Tak, pro vás mám kartu Merlina. Tak, koukneme se na to. Jste zmatení a nerozhodní, protože nemáte dostatek informací. Než učiníte rozhodnutí, pečlivě vše prozkoumejte nebo vyhledejte odbornou pomoc. Jak říkám, váhy, tady bude hodně záležet na tom, jak vy se k této informaci postavíte, protože já z těch energií cítím, jako já nevím, co mám dělat, nebo jak s tu informací jako naložit. Mám, nemám. Mám jet, nemám jet. Ozve se mi, neozve se mi. A jak říkám, můžou tady být i potom nějaká taková jako energie, kdy budete dělat dopředu nějaké závěry. Takže tahle karta vám radí, abyste si získali co nejvíce informací a na tom základě se rozhodli. Tak půjdeme na štíra. Štíři, štíři, štíři. Otvírači. Kýři. Tak pro vás mi vypadla karta měsíc. A pro vás mi opět vypadla karta trojka. Trojka hulí. Koukneme se ještě na tu energii. Wow. A čtyřka hulí. Takže... Já tady štíři u vás cítím, že vy potřebujete něco hodně zásadního ve vašem životě změnit. A já tady cítím, že vy jste připraveni, a řekněme, na takovou energii, jakoby spojit se s někým. A spojit se s někým, a kdo má jakoby i ty pozitivní stránky, nebo kdo... Já se moc omlouvám... spojit se s někým, kdo bude odrazem, řekněme, vás. A vy se tady budete jakoby s někým, s kým se budete doplňovat. A vaše téma jsou vztahy a to, co je pro vás. A to, co pro vás pracuje a to, co pro vás nepracuje v rámci těch vztahů. A já tady navnímávám, že vy můžete být hodně, ale hodně zmatení zase od nějakého vztahu skutečně odpoutat, zase k nějakému vztahu přiblížit,
A já tady cítím s touhle kartou, že vy ten týden budete prožívat hodně jakoby intenzivně. Jakoby jste možná měli pocit, že jste poznali svou spřízněnou duši a potom o tom pochybovali, ale definitivně u vás cítím, že vy se skutečně chcete s někým spojit na takové hodně hluboké úrovni, ale nemusíte si být až tolik, řekněme, jistí, zda ta osoba je ta správná nebo ne. Nebo to rozhodnutí je pro vás správné nebo ne, protože s touhle energií je to takové, že jako jakým směrem se mám vydat, abych vlastně měl takový ten pocit naplnění a správnosti mého rozhodnutí, úspěchu v mém životě, nebo úspěšnosti vlastně spojení s konkrétním člověkem. Takže to jsou vlastně energie, které vás jakoby obklopují hloubkou, intenzitou, ale zároveň i takovým jako pochybnostmi. Mám, nemám. Je to ta pravá, je to ten pravý, je to špatná cesta, budeme spolu spokojeni, budeme spolu šťastní, nebo mám jít, jak by to dopadlo. Tady bude vyvstávat jakoby mnoho otázek. A ten úplně k tomu může, řekněme, ještě více zintenzivnět. Prohloubit. Tak tuhle kartu už jsme měli. Zamícháme pořádně. Dobře, chtěla tato karta vyjít, třikrát jsem to zamíchala, třikrát padla, takže to musí být, musím poslouchat. Tak opět, jako Beranům padla Grace a Antoaneta a opět tato karta říká, danou situaci pomůžete uzdravit, když se vcítíte do stanovisek druhých. A já mám pocit, že s kartou měsíc to budete cítit víc než jinde. Budete hodně jakoby napojeni, ale zároveň to ve vás vyvolá mnoho zmatků, mnoho jakoby hloubky, na což jste štíři zvyklí, ale může to opravdu vyvolat hloubky, jak vlastně, kam to partnerství, nebo kam vy skutečně míříte jako osobnosti, jako lidi. Ale já tady cítím, jakoby tady byla pochybnost, jsem na tohle skutečně připravený. Jsem připravený buď odejít ze vztahu, nebo do toho stavu skutečně vstoupit. Jsem připravený jít touhle cestou, tohle je vaše téma. Střelec. Trojka mečů. Čtyřka pentaklů. A tady máme páže holí. Já tady jako cítím u vás, střelci, že můžete dělat takové rozhodnutí, kdy se nebudete chtít držet zpátky. A nebudete se chtít nějakým pocitem, řekněme, limitovat. Nebo někým limitovat. Svým rozhodnutím se můžete, řekněme, dostat do nějakého sporu nebo můžete se dostat do takové pozice, kdy vaším rozhodnutím můžete někomu, řekněme, ublížit nebo můžete někoho rozesmutnit. Ale to, co tady vidím, je, že vy se nechcete držet už v takové jako energii sami pro sebe. Někteří z vás nechtějí být sami ze sebou po nějakém rozchodu nebo po nějakém, řekněme, a zklamání. A už je to taková ta energie, nechci být tady sám se sebou, nechci svoji lásku mít jenom pro sebe a nebo jenom pro ty své nejbližší, ale už je čas, řekněme, vydat se na nějaké dobrodružství a nebo znovu randit, nebo znovu si užívat.
jak říkám, je to hodně vaše energie, která hodně sahá do toho, že vy se neumíte držet zpátky dlouho. Vy potřebujete sice nějaký čas na uzdravení nebo na srovnání si myšlenek, a proto se možná střelci někdy zavřou, koukají na filmy a snaží se jakoby nemyslet. Ale jakmile je proces léčení započat, tak se znovu jakoby aktivuje ta vaše dobrodušná povaha, touha objevovat, pokořovat dálky, touha mít v tom životě zrušení. Takže tady se pro vás může vlastně znovu odehrávat takovéto téma. Já už nechci být sám. Nebo já se chci znovu vydat na nějaké dobrodružství. Jak říkám, pro vás je tady téma ciziny. Téma dobrodružství. Já chci prostě znovu... Já nechci být sám za sebou. Já nechci být v takové té komfortní zóně. Je čas jakoby vyrazit. Je čas prostě něco v tom životě opepřit, okořenit a jakoby podobně. Takže tady je pro vás velký proces zléčení. Nedržím se limitů, nedržím se toho, co mi kdo nakáže, nebo kam bych měl být. Já chci trošku jakoby žít. Tak pro vás mám Zanu. Jste chráněni před všemi druhy zla. To nejhorší už je za vámi. Můžete se uvolnit a přestat se bát. Máte tady dokonce i strážného anděla, který vás tady čistí od všech negativních lidí, od všech negativních slov a řekněme i nepříliš pěkně vyslovených věd vůči vaší osobě, protože tato energie dokáže opravdu odřezat nebo eliminovat věci, které jsou vyslovena, protože jsou slova a slova jsou velmi mocná. A když něco někdo vysloví, něco velmi hnusného, negativního, tak bohužel na tom člověku se to hodně odráží. Může to na toho člověka mít velký vliv. Proto vždycky je velmi důležité pozorovat své slova, své myšlenky. Ale jak říkám, vy jste tady chráněni. Pokud se vydáte střelci na nějakou cestu, tak jste tady eliminováni od případných katastrof nebo od případných, řekněme, překážek nebo prostě jste chráněni tím, aby se vám tady něco nestalo. Jak říkám, překážky zažít můžete, ale cítím, že jste eliminováni od nějaké tragédie nebo od nějakých katastrof nebo prostě od těch zlých negativních vlivů, které na vás mohly spustit jiní lidé z vaší minulosti. Půjdeme na kozoruha. Tak kozorozy. Královna holí. Krásná. Wow, slunce. Tak, kozorozy. Je mi jedno, jestli jste ženy nebo muži. Bude to takový jako pro vás všechny. Ale je čas zářit. A to skutečným způsobem. Je čas se postavit zpátky na svůj trůn. Je čas skutečně se bavit. Je čas skutečně léčit. Vaše fyzické tělo, vaši sebehodnotu, všechno, co tady bylo řečeno. A vy máte, a řekněme, všechno tyto věci úplně přejít. Já z toho prostě cítím kozorožky nebo kozorozy, muži. Je tady čas, abyste se vrátili zpátky na svůj trůn, abyste znovu zářili, aby vám to slunce znovu tady jakoby svítilo a ulevilo vám, řekněme, od takového toho nánosu, prostě kdy z vás ta síla tady nebyla ani cítit, ani nebyla na vás vidět. To slunce konečně vám přináší takovou jako znovu zrození, znovu touhu jako žít. Ono pro některé z vás to bude postupné, pro někoho někdo to už může cítit. Ale jak říkám, já tady znovu cítím takovou jako záři, znovu se dokážu nadechnout, znovu cítím, že jsem to já.
a znovu se tady pouštím na své cíle. Jsem prostě, teď mám největší motivaci, největší ambici něco na sobě změnit, změnit můj život, znovu se posadit na ten trůn. Ale ne v tom otrukářském slova smyslu, ale v takovém, taková ta motivace, ta energie skutečně jít dál. Proto kozorozy, jak říkám, můžete se zbavit vlastně všech takových těch nánosů, které jste museli tady prožívat, které pro vás byly hodně těžké, hodně komplikované. A teď je skvělý čas na to, abyste šli do toho nového roku opravdu s tu novou, krásnou energií. Znovu jsem se narodil, znovu dýchám a teď se teprve vracím do hry. Takže za mě super energie pro vás. Vám jsem vytáhla Izabelu. Krásná karta. Jaká sexy. Tak, co tady máme? Ano, je vhodná doba začít tento nový projekt. Vaše pozitivní očekávání přinese konečně zaručený výsledek. Já nevím, co mám jakoby dodat. Já s tou kartou a i s těmi energiemi cítím, že cokoliv teďka jakoby započnete a v rámci toho nového roku, protože se tady blížíme do toho konce roku. A tak jak říkám, znovu zrození, začít od znova, začít prostě jakoby úplně s čistým štítem. Motivace, energie, a pln síly, někam se dostat. Ať už kariérně, osobnostně, duchovně, anebo jenom, abyste prostě se znovu vrátili do nějaké určité kondice, fyzický vlet, cokoliv vám přeje k novým začátkům. Vodnáři. Vodnáři, šestka mečů, dvojka holí a eso pentaklů. Jste tak trochu vodnáři zasekaní, protože tady se před vámi, řekněme, otvírá něco, ale je tady nutné to vidět. A vy skutečně byste neměli si nechat utéct nějakou příležitost, protože tyto příležitosti, řekněme, ne že se nemusí opakovat, ale tato příležitost by byla, řekněme, zločin, abyste této příležitosti skutečně nevyužili. Je to taková ta energie, kdy vy potřebujete se mentálně sklidnit a přestat být v této energii, a řekněme, takové jako stagnace. Vy možná jakoby něco plánujete do budoucna, ale já z toho pořád necítím žádný krok nebo žádný pohyb. Je to jako kdybyste, když to řeknu opravdu upřímně, je to taková ta energie, jako kdybyste mluvili, že něco uděláte, ale vlastně jste se ještě nikam nepohli, nic jste nezrealizovali, nic jste jakoby pro ty změny ještě jakoby nic nevytvořili. Možná na té duchovní rovině, možná na té mentální rovině, ale je opravdu čas tyhle věci vykonávat skutečně prakticky, fyzicky, tak, aby byly hmatatelné, aby to šlo skutečně vidět. A máte velkou příležitost se zbavit nějaké určité stagnace a konečně se posunout dál a jít touhle cestou, což je eso pentaklů, což je nádherná, velmi fyzická rovina. Věci, na které si můžeme sáhnout. Můžete se potom ohlídnout a být skutečně na sebe pyšní, jak vaše práce tady skutečně plodí ty výsledky na všech úrovních. Pro někoho práce, pro někoho vztahy. Ale je tady důležité, řekněme, vy budete postupně vycházet z té stagnace. Ale je tady nutné si to uvědomit, že je nutný pokrok, nutný posun, zastaralé myšlení, a fixace, řekněme, na určitý bod vašeho života vám nepřinese tolik prospěchů a nepřinese vám tuhle energii jako prostě pokrokové myšlení. Snažte se být co nejvíce otevření, co nejvíce flexibilnější a zkuste se otevřít skutečně té budoucnosti. Nemějte strach.
vám jsem vytáhla Aténu. Karta říká, nebojte se být silní, ve svém nitru víte, jak být silní, lásky plně a tak, abyste prospívali druhým stejně jako vám. Jak říkám, pokrokové myšlení, nebát se jít směrem kupředu. Ono vám ty vaše, řekněme, stará přesvědčení nepomohou k tomu, abyste sklízeli skutečně ty plody, a které k vám budou přicházet. Samozřejmě budete, ale ne v takové míře, jak si zaslouží váš potenciál. A vy máte k tomu nejlepší sklony být skutečně inovativní, originální, otevření, flexibilní. Dokážete velmi dobře chápat potřeby těch druhých. Ale jak říkám, tady je nutné tyhle věci už skutečně realizovat a vidět ty příležitosti, které se vám nabízí. Někdy se člověk prostě musí obětovat nebo obětovat své, řekněme, přesvědčení ve prospěch druhých. A potom člověk vlastně zjistí, že pro nás to byl největší dar. Protože zjistíme, jaké máme nové otevřené dveře. Tak, půjdeme na ryby. Ryby, král mečů, tak ryby, vy se tady můžete, řekněme, osvobodit od nějakých zbytečných prostě konfliktů. Sem a tam. Jedině konstruktivní komunikací, řekněme, dokážete vyvstat z této situace, kdy jste tady možná proti někomu slabší, nebo kdy si na vás někdo ukazuje nějakou moc a vy se potřebujete bránit. Jak říkám, můžete... Já tady hodně cítím, nedržte se nějakých komfortních zón jenom pro nějaký pocit bezpečí. Samozřejmě, vždycky je nutná nějaká praktická věc, praktické myšlení, nedělat unáhlená jakoby rozhodnutí z impulzu, protože potom nás takové věci můžou mrzet. Ale ryby, byste se měli skutečně zaměřit na takové to bezpráví, kde vidíte mezery, co není správné, co je nepřípustné, a vždycky mít takovéto slovo. Protože jakoby držet se v koutku, jenom aby se mi něco, řekněme, nestalo, nebo aby ke mně nešla nějaká kritika nebo něco takového, a jakoby nemá význam. A já tady cítím, že konečně můžete vystát z této role a říct si svůj názor, a nebo zastat se nějakého slabšího člověka, nebo nebýt v této pozici o přetahování se o moc, kdy někdo prostě využívá nebo zneužívá prostě situace. Ať už proti vám, nebo v rámci této situace, ve které jste jakoby zapojeni. Je čas vystoupit a komunikovat svou pravdu. Mnohé se tím může vyřešit. Tak a vaše karta je Serena. A tuhle kartu jsme měli a tato karta říká, jsem anděl rodin, vaši rodinu čeká šťastná změna nebo nový přírůstek. Tak. A vám jsem opět vytáhla kartu Merlina. A tato karta byla jako uznamení vah. A jste zmatení a nerozhodní, protože nemáte dostatek informací. Než učiníte rozhodnutí, pečlivě vše prozkoumejte nebo vyhledejte odbornou pomoc. Jak říkám, tady je taková energie, která vám jakoby ukazuje, abyste nejednali jakoby z impulzivity, ale zároveň, abyste mluvili svou vlastní pravdu a nebyli v takové pozici, kdy budete svědkem třeba bezpráví, utlačování těch druhých, nebo nenechte se sami utlačovat. A hledejte ta správná řešení k tomu, abyste z této situace vyvázli, řekněme, spokojení a bez nějaké, řekněme, přetahované.
prostě si to nezasloužíte ryby a vy potřebujete vyváznout z této energie. Jak říkám, dobře si to provažte, ale vystupte z ticha. Já to hodně vnímám, vystoupit z ticha. Tak jo, došli jsme až na závěr. Já vám moc poděkuju. A závěrem bych chtěla říci, že tohle je poslední video roku 2020. Já vám všem moc poděkuju za to, že jste tady se mnou už od mého počátku. A jsem ráda, že se vám, že jsme tady spolu, že se vám výklady líbí a že si pomáháme navzájem. A já vám popřeju všechno nejlepší do nového roku a ať všichni otevřeme ty nové dveře s novou nadějí, s novou příležitostí a bude přicházet to velké uzdravování, na které všichni čekáme. Tak jo, mějte se moc krásně a užívejte ještě zbytek konce roku.